Sara Finsterle, úřadující mistr v kategorii starších juniorů, tím pádem také účastník letošního mítinku Prague Playoffs v pražské O2 Nejprve, samozřejmě, hezké odpoledne. Dobrý den. Pražská O2 Arena minulý rok a letos. Je jiná? No, musím říct, že mám teda jako opět skutečný pocit. Možná i lepší. Letos mi to přijde dost vymakanější i organizací, i prostředím. To takový... Uh, ještě víc živější než Loni. Vy jste si osáhla O2 loňském roce, je to zkušenost, která se samozřejmě dá využít i v přípravě na ten letošní rok. Byla ta příprava jiná, specifická, v něčem? Uh, myslím si, že u nás ani ne. Byli jsme stejně jako Loni na třech halových závodech, ve podstatě na hodně podobných místech. Byli jsme v Šamoríně, v, potom vlastně i teďka v Kronenberku a v Magnaracínu a jinak se vlastně ničím nelišilo. Které koně jste přivezla do arény? Stejně jako loni elektru a myslím si, že si to opět užívá plně, takže uvidíme. Dnes jste měli možnost podívat do arény. Jaká ta aréna je, jak je hodně připravená, jak vám vyhovuje? dneska to zrovna bylo v době, kdy se nám připravovalo ještě všechno okolo, takže to bylo takový hodně rušivý, ale myslím si, že je jenom dobře, že se koně zvyknou. No a atmosféra opět úplně super. Říkali jsme, že jste mistrem v kategorii starších juniorů, takže kariéra ještě před vámi. Nicméně, po druhé playoffs, po druhé o Arena, to je hvězdný úvod. No, absolutně jsem tomu nevěřila. Jako, myslím si, že nikdo okolo, protože se to asi málo kdy povede a jsem za to jako strašně ráda. Jak na vás hodně doléhá to, že tady na chodbách potkáváte světová jezdecká ESA, Ludger Bermau, Markus Enning a tak dále? Tak už se nám poštěstilo uh, pár trapných situací, ale, ale, myslím si, že je to jak loni, tak i letos je úplně jako podsta ty lidi vůbec potkat, pozdravit se, jezdit s nimi na stejném place, je to prostě neskutečný. Váš závodní program odstartuje v pátek, takže vřetí cíle cíle, pokusit se nevypadnout málem jako Loni a pokud možná za lepší výsledky a bez chyb samozřejmě. Tak držíme palce a co hodně daří. Děkuji moc.